Heyo, já jsem Šadran, vítejte zpět u projektu Ozone 2 Reloaded. Kde se jdeme vysmát smrti do tvář. Já tady umřu. Ok, jo. Co jdeme dělat? Je to, na co jsem si posledně dělal Armor. Chaos Guardian. A bylo mi řečeno, že to, co mám, tak mi nebude stačit. Takže jako jsem si řekl, OK, beru tu výzvu. Tak jsem naházel upgrade na to armor. Mám teďkom 5300 štítů. Ten štít se doplňuje docela rychle. A vyházel jsem všechny nepotřebné věci. Popravdě tohle taky vyhodíme. A co u sebe vůbec nemusím mít. Takže u sebe mám jenom to, co je potřebné. A pro jistotu jsem ještě přijal nějaký soulbound. Jako soulbound jedna na tomhle mám, hodil jsem si soulbound na bolty, hodil jsem si soulbound na tato, get wrecked, a zkoušel jsem i soulbound na tato, mám prostě soulbound na všem, čeho jako minimálně bych mohl litovat, že bych to mohl teoreticky někdy ztratit. Jo. A když už máte i soulbound jako na svých šípech, nebo na svých boltech, tak jako už to o něčem vypovídá. No, každopádně. A co jdeme dělat je, že tady nahodím end. Letíme do endu úplně bez strachu. A já letím na nějaký souřadnice 10 000, 10 000. Tak. Což bude pravděpodobně, no, ono to je tak nějak jedno, že jo. Já myslím, že tady nejsou mraky, takže můžu rozletět kterýmkoliv směrem chci. Tak, a než tam doletím, tak to bude za chvíli, jo. Ale a předtím, než se tam dostanu, tak bych teoreticky mohl nahodit nějakou věc, který bych později mohl litovat, a to je teda, vyhlásíme soutěž, ne, dělám si srandu, to nebude úplně taková soutěž, ale jenom takový jako, jak dlouho asi vydržím souboj s tajtím drakem. Ok, můj tip je, přiletím tam, zabiju ho, neubere mi vůbec nic, dáme si GG, vysněju se mu, ok. Někoho typ by mohl být jako 4x tam umřu, než přijdu na to, jak rozbíjet ty věže. Potom tam 8x umřu v boji s ním, než přijdu na strategii, jak ho zabít. A potom ještě 2x pro jistotu umřu nějakou špatnou smrti, jakože třeba spadnu do vojdy. To by mohl být jako typ někoho jiného, který by pravděpodobně byl jako hodně negativní, ale dejme tomu taky typ, ok. Takže já se tam přiblížím a uvidíme, jaká bude skutečnost. Tak jo, už se blížím, už jenom 500 bloků, zhruba. A jsem tam. Zapnul jsem si lítání na chestplateu, protože jako jsem si slyšel, že říkám, budu padat do voidu, a už se mi to párkrát stalo, takže jako a to není možný teďko, protože tady to lítá furt. Ok. Na jedný souřadnici jsem 10 000. Teďko potřebuji 200 bloků tady tím směrem, ok, tady se něco objevuje. Dobrá, ale lehce zacouváme. Vidím tady ten okruh, to vypadá jako správný místo. Tak, první věc. Zacouvat a trefit se na ten správný blok, tak. Teďko. Tady si set on home, tady to zamknout, tak. Jejich potřebách se sem kdykoliv můžu naportit. Na tady to myslím bám, že? Ok, dobrý. Tak jo. První pokus. Polehavočku, v klídku. Není potřeba nic ničit, že jo? Tamhle jako, kdybychom to náhodou teoreticky mohli trefit takhle z dálky, to asi nevyjde. Abychom mohli, ok. Dej mi jabko. A jolo. Tak kde je ten drak? Ok, tamhle je ten drak. Vypadá v pohodě, radši pojďme na druhou stranu, že jo. Třeba bude fightit tady ty endermeny a bude to všechno v pohodě. Já bych docela jako chtěl načíst ten ostrov, než se tam vydám. To by taky možná mohlo být jako ku prospěchu. Takhle vidím jenom pár záblesků tady těch věží, ok. Máme kolečko dokola. Dobrá. Podráždí tady to. Okay. Vypadá to, že je naštvaný. Ale nějak extra mu to nepomůže. Jsem rychlejší.
Vyhnout se všemu. Jedna dobrá rada byla... Jo, těch koulí za mnou. Jedna dobrá rada byla nezastavovat. To je takový plamenomet. Dobrá. To budeš dělat pořád? Nebo jednou jaký skončíš s tím samopalem? Co mi říká, že tady tím ho netrefí? Ok, boč, ok. Nechceš si zničit tohle. Dobrá. Joink. Zatím jako pohoda. Ok. Moc se nezastavovat. Červený paprsek. To je nový. Teď posílám modrý koule. A lehce zrychlo mě přišlo. To docela by pomohlo, kdybych viděl ten... Tady to je zničený. Kdybych viděl ten ostrov. Kámo, kam míříš? Tady to je zničený. Tady to je zničený. Vedle. Au, zásah, dobrý. Jo, jenom jsem viděl ty, jak popojila tamhle ta červená čára dole, co mám u energie. Už to, uteč. Nevím, co to je, ale nebezpečně rychle se to dostávalo na hranici, kde to už není zelený. A zelený je dobrý, takže jako to vypadá docela špatně. Ještě něco tady potřebuji zničit, tady to, že jo? Okay, boče. Je to možná bude nějaký precharge předtím, než se to dostane do mýho štítu. Okay. Vypadá to všechno, že jo? Tady ta vnější řada těch koulí. Tady to ještě. Okay, ještě jedna. Auk. Pohodě, kámo, pohodě. Dobrý. Myslím, že to je všechno. Okay. Myslím, že můžeme podráždit tu vnitřní řadu. A konečně se našet taky to vlastně. Joink. Dobrý. Dobrý, nezastavovat. Ještě jedna tam je. Kdybych je trefil, tak by to možná bylo mnohem snažší potom potáhat toho draka. Ok, tady to vypadalo, že ještě aktivní. Ok, lehce popolítnem. Myslím, že tady to je poslední. Možná, že ne. On je obnovuje? To jsem jich tolik vynechal. Tady to ještě pořád aktivní? Není. Dobrý. Řekl mi, že to je všechno. Jdeme ho podráždit. Ok, vyhnout se těm modrým. Ok. Dal jsem ti damage. Co s tím uděláš? Ok, samopal, jo, říkáš? Samopal je dobrý. Až mě z toho zmizely moje FPSka, ty. Ok. Myslím, že jako už bez problému do něj můžu začít střílet, ty. Já taky umím samopal, kámo. Já taky umím. Vidíš v tom vůbec něco? Teď jsem ho dvakrát trefil, třetí. Ok. Auč. Nech si na pár headshotů. Bude to rychlej. To je on čo, okej. Okay. To je těch koulí za mnou. Možná, že jenom jedna koule. Ta zdrha! Vrať se ty srabe! Ty koule jdou po mě pořád. Kam šel? Vrať se! Pojď sem, potřebuji s tebe nějaký loot? Mám takový pocit.
trháš. Auč. Srabe. Už máš dost? O. Jde dolů, jde dolů. Je po něm. Je po něm? Není po něm? Tady ten krystal mě blokuje. Okay. Kde je? Umři. Okay. Okay. Vypadá to, že tady ten ostrov začíná kolapsovat. Já mám takový pocit, že to načtu. Tak, takhle aspoň něco uvidíme. Co se tady děje? Jo. Pohledou do mě. Obsidian se rozpadá. Protože tady ten proces tady ještě chvíli bude probíhat. Asi tady proletím. Nepotřebuji náhodou tohle? Kdyby náhodou jo, jak jsem to sebral. Ještě tam stojí nějaký věže. Nějaký endermeni. Ty asi nevědí, o co jde. To je všechno? Ještě pár blesků. Tady jsou ještě pořád věže. Hm. Tak jo. Mám info o tom, že by se tady měl skrývat speciální krystal, který jdeme zničit. To je ono. Tak. A tady jsou rovnou i ty XP, koukám. OK. Zajímavý zvuk. Tak, a jakmile tady to potěžím, tak tady ten ostrov exploduje. A zabije... Wow. Ta energie, jak je pryč, ty. Já myslím, že se to robí snad těch frajeři. Ale musím mít v inventáři. No, každopádně. Takže. Já to vidím tak, že to potěžím. A teleportuju se na tadyto místo. To by mohl být jako docela dobrý plán. Ta energie je vážně pryč. Tak, tak jo. Dej mi. Joink, okej, okay, zdrhej. Dobrý. Myslím, že jsem dostatečně daleko, doufám. Chaos Shardy mám. Co na to říká ten ostrov? To bylo určitě 5 vteřin. Ten ostrov je pořád tady. Halo? Ha. Znamená, že ten ostrov je s tím smířený, že jako... A, ok, něco se děje. Když se k němu přiblížím, tak mě to začne cukat v obrazovku. Je si něco? Jako kromě toho, že mě to hází s pohledem, tak jako... Nic extra. Dobrá, já se radši vzdálím, nebo respektive jednu věc udělám předtím, než tady začnu koukat do exploze. Tak jako hodíme ty shardy do systému. A jdeme koukat do exploze. Tak co je ostrove, jako já jsem, mě byla slíbená exploze. Pojď mi do tmy, kde je to? Tomu neříkáš sebedestrukce? Nemáš shard? Co budeš dělat teďkon? Jako jsem ti tady zmasakroval draka, pomlátil tady ty krystaly, jako co měli chránit, žádný problém. Podívej se ty s černou se... Počkej, tam se co děje? Tam je nějaká koule uprostřed, kde byl ten krystal. Dáš mi aspoň nuku nebo něco? O? Všichni endermeni najednou umřeli. A moje armor začíná dostávat damage. Nebo respektive dostalo jednorázový damage a vypadá to, že... A vypadá to, že celý ostrov je pryč. OK. To armor je extrémně dobrý. Oh, je? Celý ostrov je pryč. GG!
Jako myslím, že tady to bylo jako easy boss, jako řekl bych, jako na stupnici od 1 do 10 jako jedna, jako docela slabý, docela nízký, jako vůbec na něj nemusíte být připravený. Je takový easy, že jo. Hodně domů. Každopádně, s tím teda, co můžeme udělat, tak je teda vyrobit 7 tady těch kore a s tímhle dohromady dělat chaotic kore. 1, 2, 3, 4. A zkompletovat taky všechny questy, co tady chyběly. Zabití draka, získání chalšardu a vyrobení kore. Co tohle musí mít 3 legendární, ne? Jenom 2? Okay. Tak ten epický byl lepší než ty legendární, ne? Ne? Jenom teleportovadlo, diamond apply, tak jo. Tak jo. Hoď to do systému. A já se teďkom podívám, co nás bude teďkom čekat. Tak schválně. Teď už mám jenom mu, že už je to jenom jako přímočarý, potřebuji všechny singularity, nějaký meatbally a dostat se, myslím, že tady to je to, čeho budeme chtít dosahovat. Infinity ingoty, to je ten největší cíl, protože já jsem koukal teda i na tu další řadu, co tam je. A tady všechno ostatní je easy peasy, že jo. Ale tady ty Infinity Ingoty 64, tak to je to nejhorší vůbec, co jako mohlo být v tady těch questech. Takže jako to bude docela sranda. Takže na to potřebuji všechny singularity. A vzhledem k tomu, že jsem viděl poslední epizodu Serži, tak mám takový pocit, že si půjčíme jeden originální nápad, který k tady tomu jako přijde, určitě originální, jasně. Určitě mu to nikdo neporadil na streamu, jasně, on je strašně chytrý člověk, že jo. Takže, a na to bude potřeba metr kondenzátor, mám takový pocit. Možná, že se to jmenuje metr kondenzátor MK. Tomu říkáš M? MK? Je ono? Tady ta frajeřina. A s tím bych to viděl, že tady budeme převádět Netherstarky, kterých tady mám 950 tisíc. A budeme z toho nějak všechny ostatní materiály a to potom budeme házet do IT frajeřiny, která je tady. Možná, že už tady není, možná, že se mi vykopnu. Ten kondenzátor, ty singularity. A to potom, to je tady to detail. Tady to zase může vypnout, ok. Tak, jsem pomalejší. A to potom teda bude vytvářet ty singularity a potom teda už k tomu budu potřebovat jenom ty ostatní materiály. A to jsou jenom takový ty speciální. Když se na to podívám, tak to hnedkom bude jasný. Tady to je v pohodě, že jo? V fúzovkách v pohodě, neutronium ingoty. To, že jich potřebuji hodně, tak to je druhá věc. Opravdě bych se mohl podívat rovnou, kolik jich potřebuji. 2, se na tady ty strany 2, 4, 8, 9, 10. 11, takže 22, 23, 24 tady těch. Když toho potřebuji 64, tak toho potřebuji 24 staků. A já mám teďkom systému tak 3 staky. OK. Dobrý začátek možná. Možná špatný začátek. Chci mi říkat, že budu potřebovat víc tady těch strojů. Tady těch. A vzhledem k tomu, že tady to je jenom železo, redstone a kvarce, tak to zase nebude zase tak velký problém. Dobrá. A kromě toho teda, to není ta nejhorší věc, ale potom jsou tam tady ty frajeři, to je ta nejhorší. Tady to je taky v pohodě, to jsou jenom diamante a potom ty netherstarky. Ale tady to bude ta tady to bude ta nejhorší věc, infinity katalysty. Jo. Tady to bude velmi zajímavý. Většina z těch věcí, co jsou dole, tak teda tam, to je na EMCčka, takže to akorát namnožíme. 64krát a bude to v pohodě. Co je špatný, tak jsou tady ty hoření věci, které teda uděláme přes ten systém, jako který to taky v podstatě namnoží přes EMCčka. Project E for the Wind, jo. Tak, každopádně, to je teda do příště. Teďkon bych teoreticky se mohl podívat ještě na ty věci, co obsahují třeba tady ty 2 nebo 3, 4, tady minimálně tady ty 3 questy. Cosmic Meatballs. Tak jo, na jedny Cosmic Meatbally budeme potřebovat vat, ve kterém je voda, ve kterém je náhodná energie třeba ze zahrady. Okej. Okay.
ve kterém je sugar a apple, z kterého se dělá huč. Bereme huč do baketu, roztřískáme vat, švihneme ho jinam, zjistíme, že si pamatuje najto, spáchneme to do vodu. Bereme huč vodu, ládujeme to do vatu. Je to tam. Nevěříte? Věřte. Hodíme tam třísany, bereme tesseract, ládujeme to tam a voila, máme firewater. To je to, co potřebujeme. Takže z tady toho se dá vytvořit meat packer. To je on. Jedeme dál. Bereme Slaughterhouse, který jsem tady posledně vytvářel. Hodíme k tomu meat packer. Ten dostává meat. Sice dostává a dostávám rough meat ingot. Další. Ne, jenom rough meat nugget. No, každopádně. Tady to teda ještě bude potřeba pod sebou nějaký kabel. Myslím, že jsem tady to naučil kabel na energii. Jestli ne, tak si tady můžeme půjčit nějaký tesseract, že ho švihnout to pod to. Jaký pak, co pak ho zajímá, že vedle toho hnedko je další tesseract. Tak, tady to má energii. Tam švihni zpátky. Sem švihni třeba fluid krávu. Si vezmu ty další safari nety a nachytáme kopie krávy, která se spavne. Krávo. Hlo. OK. Boom, hoď tam další. Evončo, boom, hoď tam další. Evončo, boom, hoď tam další. Tak. Nechť velký masakr krav započne. Tak. A tady v tom se teda bude dělat to maso. To je jedna věc, kterou budeme potřebovat. A potom teda stají to ještě... Vypadá to, že to recykluje i ten pink slime popravdě, takže myslím, že žádný problém. Tak. Ale jedna přísada, kterou budeme potřebovat. A popravdě je to zhruba taky jediná přísada, kterou budeme potřebovat, protože když se podívám na ten recept, tak to není zase těžký. Cosmic Meatballs. Jo, tohle pohonička, tohle pohonička, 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 no lehká pohonička, tak to je to nejtěžší. Tak, a jedna z tady ta věc udělá 9 kotlů, potom ty další věci. A potom se to používá tady toho receptu. Myslím, že se to používá do tady to. Ne? Tak ne? Okay. Takže budu potřebovat 32x tady ten recept, což znamená 32x všechno z tady to, co má EMCčka, takže žádný problém. Joink. Joink. Slime boli. Ne. Říkal jsem joink. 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 Hej ovce. Dej rafmaten. Dáš vlnu, jo? Hej, modrá lítací ovce, dej rafmaten. Nope. Joink. Tak jo, vypadá to, že ovce jsou asi jediný problém, který teďko mám, všechny ostatní věci mám. Takže budeme muset nějakým způsobem vyřešit ovce, vzhledem k tomu, že ovce nedropují maten. Jsem tak koukal, já mám lutý trojku na zbrani, takže jako... To je lehký problém, takže já budu muset udělat nějakou alternativní metodu a to je teda tohle, kde děláme velkou plochu z hlíny. Ok, to je dostatečně velká plocha z hlíny. Na to házíme víc hlíny, opravdu ještě bychom mohli přidat, klidně. To je ono, ok. Tak, a k čemu je tady to dobrý? Dobrá otázka. Tady to já můžu švihnout tohle, což je teda animal trap, akorát že já to namnožím lehce. A tady to mám možnost dropnout některé looty, které padají normálně ze zvířat. OK. Vypadá to, že nemůžu dávat vedle sebe? Nope, jenom akorát tak rychle se pohybuji, že to nestíhá ani poklad. Tak, myslím, že to potřebuje minimálně dva bloky hlíny pod sebou a potom nějaký radius kolem sebe. Že teoreticky, když udělám něco takovýhleho, tak měl mít možnost tady to se naplácat a namnožit to ještě víckrát. OK. To je o čo. Ještě pojď. Perfektní. Tak. A tady do tady toho nacpu nějakou návnadu, což já budu mít tady to. To je návnada pro vegetariány, alias pro frajery, který nejejí maso.
což jsou ovce. Že tam tohle švihnu, nechám to tady a uvidím teda, jestli tady to vygeneruje nějaký věci, který bych mohl použít. Konkrétně ten rough mutton. Stačí mi jenom jeden, protože potom ho můžu namnožit stejně, jako jsem to udělal s tady tou farbou. A už to začíná fungovat, ok. Vypadá to, že tady ty frajeřiny teda potřebují vždycky dva bloky kolem sebe prostor. A potom teda dva bloky pod sebou, a tam mám tři bloky pro jistotu. A začíná to fungovat a tady je rough mutton, oh yeah, to je ono. Tak, to je přesně to, co jsem hledal. Jinak co jiného se tady ještě dá získat? Kosti, kůže, to je docela dobrý. Kosti, nějaký různý druhy masa, vejce je docela dobrý, pírka jsou dobrý. Jo, to není zlý, co je tohle? Jsme zabili jelena. OK. Tak jo, proč ne? Tak, každopádně. Mám teďkon teda všechny druhy masa, co jsem chtěl. Myslím, že s tím můžu udělat pořádný kosmický masitý koule. Oje. Oh yeah. Tak jo, trochu zdravýho neutronia. Švihni to tam. A voila. Máme Cosmic Meatballs. Tak. A s tím. Já mám masitý koule. Zabitýho nejhoršího bossa ve hře. Takže bych řekl, že by to mohlo být úspěšná epizoda. Takže by to bylo všechno za ní. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat, jinak nazdár!